V mých rozhovorech potkáte výjimečné hosty. Pro výjimečné investory tu je GNT Banka. Díky za podporu. Přijde vám investování složité a chcete, aby vám zabralo co nejméně času, vyzkoušejte Portu. Stačí vybrat investiční portfolio, nastavit trvalý příkaz a Portu se o vše postará za vás. Při registraci přes odkaz v popisku nebo s promokódem bojtažiška dostanete navíc do začátku 500 korun. Petr Král je jedním z nejuznávanějších marketérů v Česku. A není náhoda, že stál u zrodu prvního českého e-shopu. Většina lidí konzumovala obsah přes teletext. To určitě jsme jako první e-shop tenkrát poslali newsletter. Později se vypracoval na šéfa marketingu v Mall.cz. Mění se nástroje, mění se možnosti, ale principy marketingu jsou pořád stejní. Společně s jeho bratrem dokázal vybudovat osobní brand, který zaplavil celé Česko. Youtubera Jirku Krále. Čau, už jsem konečně venku skončilo natáčení. Tady moje cesta na YouTube začala a tady i moji cestu na YouTube ukončím. Během pěti let se Jirka Král stal jedním z nejsledovanějších youtuberů u nás a nazbíral víc než milion odběratelů. Dnes Petr a Jirka vlastní Social Park, jednu z největších marketingových agentur v Česku, která pomáhá značkám s tvorbou obsahu na sociálních sítích. Vraťme se ale tam, kde to všechno začalo. Vítám tady Petra Krále, člověka, který stojí za marketingovým úspěchem mnoha firm a youtuberů. Ahoj. Mě by hrozně zajímalo, ty jsi pracoval v prvním českém e-shopu, jaká to tenkrát byla doba? Takhle z Ostra. <laughs> e, to už je strašně dávno, to, jsou, to je rok 97 třeba, a 97, 98. E, doba to byla skvělá, protože jsme všechno dělali buď první, nebo jsme se to učili od někoho, kdo byl trošku napřed. Ale bylo to skvělé v tom, že uh, si hodně ovlivňoval dění, který se potom aplikovalo v celé té uh, sféře. Takže jako z tohohle pohledu skvělý. A co jste dělali třeba jako první? Troufnu si říct, že určitě jsme jako první e-shop tenkrát poslali newsletter třeba. Což je věc, která jako si prošla takovým stádiem, kdy to lidi nenáviděli. A mm. dneska zase newslettery jsou docela cool, kdy jsou obsahově zajímavé. Ale tenkrát, uh, když ještě nebyl HTML, uh, e-mail nebo, nebo posílali si prostě textové zprávy, tak jsme posílali textové newslettery, první na zákazníky a to fungovalo skvěle. Takže to třeba byla taková věc, nebo vůbec jakoby marketing, online marketing jsme zkoušeli jako první s tím, jak přicházejí nástroje. to ono, Fakt to byla doba, kdy ještě nebyl Google třeba, takže a, a, jo, jakože spoustu věcí, no. Ale v té době už byl Seznam, předpokládám. Seznam byl, ale Seznam fungoval jako katalog spíš, než jako vyhledávač. Co znamená, že jsem do něho něco napsal, a on to nenašlo, ale že jsem listoval podle ABCD, nebo? Jestli... Že se listoval kategoriema, podobně Aha. jako Yahoo tenkrát bylo, a pak se přidal záhy někdy asi 98, 99 možná způsob vyhledávání. Uh, jo, seznam existoval. Existoval seznam, neviditelný pes, živěc. Uh, hmm. živě CZ a weby hmm. jako existovaly. No. no. a nebylo právě jednoduchý dělat marketing v té době, protože nebyla velká konkurence. Když jsi jediný e-shop nebo jeden z mála, tak musí být jednoduchý prodávat online, ne? Uh, bylo to jednoduchý. My jsme byli dokonce nějakou dobu jediný e-shop, který prodával knihy. Hmm. A pak, když se objevil někdo další, kdo prodával knihy, tak jsme vlastně jako to nechápali, že přece jako my už ty knihy prodáváme, tak proto další e-shop s knihami. A tak to fakt fungovalo. A jednoduchý v tom, co říkáš, ano, nebylo to jednoduchý v tom, že nebyly ty nástroje, že vlastně všechno vznikalo nějak tak jako postupně, takže první PPCčka, první nějaký online kampaně banerový existovaly, ale neexistovaly jiné formáty, samozřejmě nebyly sociální sítě, takže jako ty možnosti byly hodně omezené ale z pohledu toho, že si měl to pole působnosti bez konkurence, tak to jednoduché bylo. No. Ale zase si stál proti těm kamenným knihkupectvím třeba, takže musel si vysvětlovat, proč je dobrý si koupit knížku online a je to lepší než jít do kamenného knihkupectví. to jsou krásné doby. Ty si v jednom rozhovoru popisoval, že šlo zavolat Ivu Lukačovičovi, do seznamu a že jste mohli dát jako banner přes celý seznam. Ano, ano, to tenkrát dělal uh, Jirka Hlavenka, který založil Computer pod který patřil ten e-shop, Vltava se jmenoval Vltava.cz. A tenkrát se všichni lidi na internetu, který něco vytvářeli, znali mezi sebou. Byla to velmi úzká komunita. Takže jestli si dobře pamatuju, tak to bylo přesně, jak říkáš, že mu zavolal, že teďka existuje nová věc, říká se tomu banner, má to rozměr 468 <laughs> pixelů na něco, to už si nepamatuju přesně. A jestli bychom to nemohli zkusit dát na Vltavu, aby to směřoval na Vltavu, na jeho seznam. A tuším, že to trvalo za nějaký knížky, tenkrát Kompite Pressu a, a... jo, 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 takhle to bylo, no ty už tenkrát viděl ten velký potenciál internetu a říkal jsi, že se tím třeba budeš celý život živit? Že to je tak velký? Hrozně rád bych řekl, že ano. Aha. Já bych vypadal prozíravě. <laughs> Internet mě fascinoval. Bylo to pro mě fakt jako v té době něco úplně neuvěřitelně novýho, protože jsi prostě najednou mohl přečíst noviny z Anglie. Do té doby opravdu, já vím, že to zní jako když dědeček vypráví, ale tenkrát jsi fakt mohl noviny jenom koupit. Nebyla jiná možnost než si číst. Tenkrát si převážně, nebo většina lidí konzumovala obsah přes teletext na televizi. Takže, a nebo, nebo čekali do druhého dne, než si koupí noviny. Neexistovalo prostě žádné online zpravodajství. A ta představa, že ty si můžeš dneska číst včerejší nebo i dnešní anglické noviny nebo americký, tak byla fakt jako přelomová. Takže určitě jsem. Věděl, že to je něco, co mě hrozně baví a to, že by mě to mělo živit až do dnešní doby, to jsem určitě nečekal. To zase ne. Já jsem čekal, že řekne, že jo, že jsi to viděl, protože i z těch rozhovorů, který jsi udělal a jejich relativně málo v minulých letech, tak ty velice dobře umíš predikovat budoucnost, a kam se ten marketingový trh pohne, ale k tomu se ještě dostaneme. Co následovalo po té Vltavě? Ty jsi dostal do mólu, kde jsi měl nějaký podíl? Já jsem byl uh, ještě tenkrát v Brně, ještě v jedné firmě, ta se jmenovala Dex, uh, psáno s dvěma x ty vyráběly a prodávali počítačové sestavy. Takže po Vltavě jsem šel na chvíli tam, vyzkoušet si, že to není to, co chci dělat. Hm. Uh, nejsem úplně jako IT guy. Uh, ale udělali jsme tenkrát jednu vtipnou reklamu s uh, Pavlem Liškou, Tenkrát běžel film, jmenoval se Návrat idiota. A my jsme Pavla Lišku stylizovali do podoby té jeho role a, a nafotili jsme s ním vizuály a bordy, kde byl jako vyfocený on, jakoby idiot, nebo tam to slovo řečený a bylo tam napsáno, že z počítač, počítače Dex zvládne obsluhovat opravdu každý a potom to ta jeho fotka. A bylo to, pamatuju si tenkrát za tu sestavu, že to byl jako barter. Takže to jsem si tam jako vyzkoušel takovouhle věc, to třeba na Vltavě jsem ji nedělal. A pak, pak ano, pak jsem, pak jsem, po menší pauze se odstěhoval do Prahy, rok 2006, tuším li správně, a nastoupil jsem napřed do Internetinfa, který tenkrát rozjížděl křišťálovou lupu, ocenění, který vlastně funguje dodnes a já jsem... Ty stojíš i za tou vlastně soškou nebo jo, za, tím, jo, jo. za tím křišťálem, který se dává. To je takový kus, kus skla a je Aha. to vlastně odpad, u, když se dělá lupa skutečná, hmm. tak to je jakoby odpad, který oni vyhazovali v této várně někde tam na severu Čech a, a Meopta je to možný, nějaká taková firma to byla, a my jsme si to tam vzali, jestli si to můžeme jako vzít jako tu cenu, na to se vyrolo logo a to se dává dodneška. No. Hmm. A tam jsem vydržel krátkou dobu, protože tam ten marketing byl hodně o eventech, hodně o chystání nějakých propagačních materiálů a tak, to není úplně jako moje. Letáky a tak. Letáky, tušky, letáky ne, ale třeba tušky a tak. Na ty konference, který uh, internetinfo pořádalo a místo toho jsem šel zpátky do e-commerce, do molu. Ale tenkrát se mol ještě nemenoval mol, tenkrát to bylo 23 různých e-shopů. Ale bylo to všechno pod značkou MOL? Teda ne, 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 právě. bylo to pod zna... ta firma se jmenovala Internet MOL, uh -huh. ale MOL.cz jako vůbec neexistovala, ani, ani... ta domena byla registrovaná, ale nebylo ani nic. Bylo to v podstatě rozcestník na maximálně na těch všech 23 e-shopů a nedalo se přesto nakupovat. A tam si teda řešil, předpokládám, marketing zase? Ne, tam jsem nastoupil do Bílého zboží. Ondřej Fritz mi nabídl, <laughs> uh, jestli bych nechtěl dělat produktového manažera Bílému zboží, což jsem uh, snášel tak jako zvláštně, protože jsem nevěděl nic o pračkách, ledničkách a troubách, ale lákalo mě to z toho důvodu, že z toho jeho portfolia to byl zdaleka největší e-shop. Takže zatím, co ostatní řešili sluchátka a televize a zábavné věci, tak já jsem prostě řešil pračky letničky, asi rok jsem to takhle dělal, měl jsem tam tým dvou lidí, kteří jako s tím pomáhali ale to pořád byla taková dřevní doba, kdy se třeba objednávky dělaly telefonicky u dodavatelů. To znamená, přišla objednávka, byla tam kolegyně, která tam seděla a ta prostě celý dopoledne obolávala ty značky typu Fagor, Mora a já nevím co všechno a objednávala. Takže máme tady objednávku RX454 Q444 dva kusy. Jo. a oni na základě tohohle hovoru to vlastně jako se sumarizovali, vždycky každá ta značka nebo ten dodavatel a posílali na sklad. Takže neexistoval žádný centrální propojení, tenkrát ještě nějaký. A bylo fajn to zažít v tu dobu, pořád jako ten vývoj uh, v rámci e-commerce, ale svrbil mě prsty a chtěl jsem už do toho marketingu, takže pak už jsme se domluvili, takže asi rok a po roce jsem absolvoval výběrové řízení na marketingového šéfa mm -hmm. a to jsem nějak uh, jakoby úspěšně zvládl a byl jsem tam dosazen. No a ta tvoje odměna spočívala i v tom, že jsi pak dostal nějaký podíl v té společnosti? Byli jsme jako management motivovaný obcemi takže jsme měli obce, hmm. při prodeji prostě bychom dostali nějakou odměnu. Hmm. Takže se stal vlastně částečným majitelem teda MOLu. Velmi, velmi drobným, <laughs> velmi drobným. A Ondřej Fritz to měl takhle chytře vymyšlený ze spousty lidma, hmm. ať už to byli lidi, kteří byli úplně na začátku, nebo to byli třeba nevím, důležitý lidi z oblasti IT, kteří programovali MOL, tak vlastně místo obrovských platů je motivoval tím, že jim dával obce, a ten občí program fungoval výborně, si myslím, že to bylo velmi chytrý a chodněji. Jak se to pak překlopilo do toho reflex kapitálu? E, tam je dlouhá cesta, protože v MOLu jsem byl 6 let, 7, 6 let. A pak se MOL prodal firmě Naspers, což je jeho africká společnost, která tenkrát koupila i Allegro v Polsku, celý to sloučila dohromady. Já měl dohodu s Ondřejem Fericem, že v momentě, kdyby se ta firma prodala, takže můžu odejít, takže to jsem využil. Dal jsem si předtím ještě takový tříměsíční dovolenou s s se svou ženou, e, jako svadební cestu. Hmm. A pak jsme se dohodli na odchodu a pak ještě Ondřej Feric tam e, pár let existoval pod novým majitelem, pak e, to myslím ještě jednou prodal. A pak si založil fond Reflex Capital, kam mě přizval, jako v podstatě jsem tam člen nějakého boardu, nebo, nebo on tomu říká power team, to znamená skupina lidí, která rozhoduje o investicích a, a řeší vlastně startupy, které jsou v portfoliu. A jestli jsem to dobře pochopil, tak ty i pomáháš někdy těm firmám, do kterých ten fond investuje? Ano. Tam je třeba Fruitysimo, simo, rekola, tak jim pomáháš s marketingem. Pokud o to mají zájem, tak ano. My ty firmy aktivně neřídíme, nemáme tu ambici, my do nich investujeme, protože si myslíme, že na nich něco je a věříme těm foundrům. Ale je to tak, jak říkáš, každý z nás, co sedí v tom power týmu, tak má nějakou expertízu. Já jsem tam za marketing, kolega je tam za IT, za finance a tak dále. A pokud ty firmy mají zájem, tak to mohou využívat, že vlastně nás kontaktují, ať už to je na dálku osobně, mm. jakkoliv jinak, tak jim pomáháme, ať už to je z kontakty, nebo přímo jako já jsem schopný pomáhat i s kampaní, myšlením té kampaně. Já jsem se na Reflex Capital vlastně ptal na té VC scéně, on je to dost unikátní fond vlastně do toho, do čeho investujete, mm. tak je to velice specifický, že jo. Mm -hmm. To jsou třeba hůř škálovatelný biznesy, biznisy, mm, fruity, semo, rekola a tak dále fakt zajímavý. Um, to, co je ale hrozně důležitý, ty umíš marketing, to je nespochybnitelný, ale dneska mladý člověk, který by se ho chtěl naučit a přemýšlel by třeba o tom, že by šel na vysokou školu mm -hmm. a tam se učil marketing, považuješ to za dobrou cestu? Já bych mu to asi nedoporučil. Já bych mu doporučil spíš uh, začít pracovat. To znamená jakoby někam uh, nechat se zaměstnat, klidně ne za nějaký horentní uh, sumy a, a spíš jako si to odmakat. Naučit se to tou to praxí. To je to, co jsem udělal já. Já nemám žádnou školu, vysokou, vystudovanou, rozhodně ne, nemám vzdělání v marketingu, ale ukazuje se mi teď s odstupem těch hmm. několika hromady let, že je to ta správná cesta, aspoň mě to tak funguje. Prostě i když dneska potkám člověka, který má vystudovaný marketing, třeba na pohovoru, tak poznám, že mu chybí ta praxe, poznám, že to zná hodně teoreticky ty věci. Ale marketing je hodně praktická věc, kterou je dobrý jakoby se spálit, vyzkoušet si ty cesty, nebo se nechat poradit od někoho, kdo už tím prošel, od hmm. někoho se učit. Teď neříkám, že ta škola ti to nemůže dát, asi může, nemám tu zkušenost, ale uh, já bych byl spíš ten praktik. Vybavíš se nějakého dobrého marketéra, který to právě studoval? Asi bude spousta. Já se přiznám, že nemám, hmm. nemám přehled o tom, kdo to má vystudovaný a kdo Aha. z praxe, ale většina lidí, se kterými se znám nebo stýkám, nebo jsem se dřív stýkal, tak byli lidi, kteří do toho skočili po hlavě úplně stejně jako já. Byl to nějaký přirozený vývoj v té jejich firmě, kde třeba zastávali jinou funkci a pak přešli na marketing. Hmm, já k tomu dám možná malý přirovnání. Mně to přijde, jako kdybych pět let studoval to, jak dělat podcast. Nebo, hmm. ten, nebo ten podcast pět let dělal. Přesně tak. Za pět let budeš nejlepší protože si prošel prostě vším, všechno si vyzkoušel na sobě a, a za pět to ty můžeš vyučovat, si myslím. To, co je vidět hodně na západě a co sem nejspíš přijde, a to už jsou právě ty trendy, které s tebou chci probrat, je, že jsem realitní makléř, že jsem pekař, že jsem jakýkoliv živnostník a že si dělám sám svůj osobní marketing, že mám Instagram, že mám web, že dělám TikTok, prostě, že dám nějaký sociální sítě. A i když si vezmu sám sebe z poslední doby, tak když jsem scháněl byt, tak na mě dobře fungoval třeba Daniel Kotula, Zdravotní kanceláře Kutula, který prostě točí na YouTube a vlastně mě skvěle zamarketoval a já uhum. jsem s ním pak začal spolupracovat. A myslím si, že tohle dojde i sem, že vlastně každý, kdo bude chtít být v tom biznesu svým úspěšný, tak se bude muset zabírat svoji vlastní značku a bude muset tvořit content. Vnímáš to podobně? Vnímám to, říkáš to naprosto přesně. Čím dál tím více na nás obrací i lidi, kteří chtějí pomoct osobním brandem, budováním jakoby té své osobní značky, ať už to jsou už hotoví manažeři nebo přesně podnikatelé, kteří chápou, že mít to vlastní médium pod kontrolou, nespolíhat se na to, že si budou neplatit reklamu, ale vytvářet ten obsah, je správná cesta, tak ty to s námi řeší. Bohužel nemám tolik času, i jak pomáhal jakoby v tom všem, ale lidem, kterým jsem to třeba poradil v minulosti, jak to skvěle funguje. A, a je to tak, prostě jak nedáváš lidem svým potenciálním zákazníkům něco zadarmo, nějaké know-how, nebo aspoň část toho know-how, nebo nějaký obsah pro ně vytváříš, který pro ně je užitečný, přesně v tom rozhodovacím procesu vybírání bytu, ty ty informace potřebuješ, tak se pro ně staneš, pokud jsi dobrý autoritou a v tu chvíli naprosto přirozeně, bez toho, než by on musel inzerovat svůj tvář, tak vlastně ty se na ně obrátíš. No, já jsem třeba tohleto doporučil mým kamarádům zubařům, který se mm -hmm. založili YouTube a točej o zubech. Skvělý. Mají hrozně malé čísla, ale říkám jim počkejte. No jasně. A po půl roce přišli, že byla konference zubařská a že mezi tou svojí komunitou už jsou hrozně známí a že, že jim lidi chodí pak jako na to jejich školení a chodí jim noví uh, klienti nebo tam Skvělý. pacienti. Skvělý, takhle to má být, myslím. Mm -hmm. Prostě využít možností, kterých je dneska fakt jako nekonečno, uh, nestát na místě a jenom vlastně jako si říct fajn, co je to ten cíl, který ho chci dosáhnout, proč to dělám uh, a potom vlastně to o tom, kolik času tomu jsem schopný věnovat a možná i kolik jsem schopný zainvestovat do nějaký formy, ale není to nutný, vždycky hmm. vítězí ten obsah, ale jenom se prostě jako rozhoupat k tomu, no, vlastně začít to dělat. No a myslíš si, že se to týká opravdu každého ten marketing? Jako každého živnostníka, řekněme? Neumím no, si představit profesy, kde bych ti to nedoporučil. Složitější to bude u B2B, záležitostí, kde musíš oslovit čistě firmy a možná těch firm je nějaké omezené množství, ale pokud cílíš na masu lidí nebo cílíš prostě tvůj koncový zákazník je jakoby kdokoliv nebo prostě veřejnost, ať už je to nějaká její část nebo široká veřejnost, tak jednoznačně no. Nenapadá mi teďka žádné povolání, kde bych vlastně od toho odrazoval, bych říkal, že to nemá smysl. Hmm. Já ještě skočím zpátky k té vysoké škole. Myslíš si, že by byla dobrá cesta pracovat pro tebe, aby se lidi naučili ten marketing? <laughs> pro mě pracovat nechceš. <laughs> <laughs> Proč ne? <laughs> ale já jsem se ptal tvých lidí, bez toho aniž by uh, chtěl prozradit jejich jméno, ale z několika jsem se bavil a to, co mi říkali, je tak, že právě pro tebe chci pracovat. Tak to jsem, velmi překvapený. Uh, tuhle zpětnou vazbu nedostávám moc často. <laughs> uh, myslím si, že nejsem úplně ideální manažer. Uh, respektive jsem špatný manažer, bych řekl klidně kriticky. Uh, a to jenom proto, že už jsem fakt jako starší a vlastně nemám tu trpělivost uh, s těma lidma. A některé věci, které mně připadají, že jsou totálně jasné, tak mě vlastně jako unavuje vysvětlovat, což prostě je úloha manažera, toho člověka do toho pořádně zasvětit, já jako rád ty věci naznačím a jsem hrozně rád, když někdo je dotáhne, ale když to nechápe a já mu to musím vysvětlit, tak jasně, po prvé, po druhé, po třetí a jak už jednám po pátý, po šesti, tak chápu, že nejsme na stejné vlně a v tu chvíli nemám tu trpělivost, což vím, že je špatně. Uh, takže asi bych nedoporučil nikomu uh, pracovat jako přímo uh, pro mě, ale v rámci našeho týmu třeba jasně. Tam se naučíš od lidí, který. My tam máme lidi, kteří jsou daleko schopnější než jsem já. A v tu chvíli se učíš hlavně od nich. Já jsem tam člověk, který tam jako je může usměrňovat nebo jim dávat nějaké pokyny, ale, ale uh, ty lidi, kteří dneska u nás v týmu jsou, tak jsou daleko většími experty v těch dílčích věcech, které děláme. Asi hrozně důležité zmínit. Že máte s bráchou Jirkou Social Park, který se právě zabývá marketingem. A dalo by si říct, že vy jste na ten trend nějakého audiovizuálního formátu, nebo marketingu a slash influencing vlastně vsadili pomocí té firmy. Uhum. A ty jsi to predikoval, když jsi byl u Petra Máry. Je to necelých pět let. Okay. Já jste měl skvělý predikce ohledně toho, co se stane. Pamatuješ si nějaký, ne. Co, jsi, co jsi říkal? Ne, já jsem ten rozhovor neviděl. No, ale byl jsi tam. <laughs> jo, já se pamatuju matně. Zkoušel jsem se na ně dívat teď před tímhle rozhovorem. Já jsem to jako nezvlád, ale... Jestli máš něco konkrétního. Byli to ty jsi zmiňoval, že bude úplně normální dělat spolupráce, jo? že pro firmy, pro velké firmy budou chtít se spojovat s velkýma influencerama, že to pro ně bude výhodný, že Bulvár začne psát o influencerech, protože v té době, kdy vy jste natáčeli ten uh -huh. rozhovor, tak Bulvár systematicky ignoroval to, co se děje na nějaký influencerské scéně, uh -huh. a nebo jste právě zmiňovali to, že podcasty anebo video budou na vzestupu. Uh -huh. Ano, ono to z dnešního pohledu to vypadá velice logicky, ale v té době by to, to podle mě zase tak jasný nebylo. Uh -huh. A mě by zajímalo, asi <laughs> si říkám protože na to máš teďka v sezónu pomocí třeba té firmy, tak jako uh -huh. ke, jaký vidíš trendy teďka? Trendy jednoznačně krátký videa. Pořád. Uh, takhle, musíme se zamyslet nad tím, jestli se bavíme o online marketingu, jenom sociálních sítích, marketingu jako takovým. Úplně ovšem, protože mně přijde, že to bylo vždycky schopný dobře odhadnout, takže pojďme se o tom bavit. Jo, když teda bych to vzal hm, všeobecně marketing, tak ten se měnit nebude. A ten prostě je konzistentní už hmm. několik desítek let a co se mění, tak je jenom způsob, uh, jak dostat tu message k tomu zákazníkovi. Mění se nástroje, mění se možnosti, ale jakoby principy marketingu jsou pořád stejný. Pořád tě zajímá, co je to za produkt nebo službu, jaká je cílová skupina a ty jenom přemýšlíš, jak co nejkreativněji, nejefektivněji dostat ten vzkaz nebo tu službu nebo ten produkt tomu zákazníkovi. To je jediný. A jestli to dřív byly spíš jako outdoorový reklamy a dneska je to online nebo sociální sítě, vlastně jedno. Ten způsob té komunikace se upravuje jenom tou médiu. Takže marketing jako takový si myslím, že tam nehrozí žádná velká změna mm. nebo inovace. Bavíme-li se o online marketingu, tak tam uh, samozřejmě záleží na tom, jaké nové nástroje se budou objevovat, s čím přijde Google, s čím přijdou třeba firmy, ty dneska ještě neexistují. Uh, Bavíme-li se o sociálních sítích, tam to jde strašně rychlým tempem a je hrozně důležité se adaptovat. Je hrozně důležitý nepřemýšlet dlouho a spíš do té sociální sítě, pokud nějaká nová, tak skočit a vyzkoušet to. Maximálně ztratíš nějaký čas a firma ztratí možná nějaký peníze, který investuje přes někoho, kdo jim s ním pomůže. Ale určitě není, není rozumný váhat, e, zatracovat něco, čemu sám nerozumím, protože prostě to nechápu já konkrétně, ale prostě pro tu firmu to může prospěšný a tak dále. Takže bajíme-li se o online a sociálních sítích, tak pořád krátký videa, ale Uh, lidi se vrací, myslím si, i k těm delším, pokud máš co říct. Uh, mm. Myslím to teď tak, že skončila doba, kdy se třeba natáčeli vlogy z dlouhavě, kdy v podstatě si potřeboval vysvětlit na začátku Casey Neistat, kdy si dneska letím na konferenci, vezmu vás tam sebou, uvedl to nějak, viděl si, jak si zabalil, viděl si, jak, si, jak cestoval, jak tam došel. Tak tahle ta věc se dá místo pěti minut dneska odkomunikovat během 20 vteřin a ten divák nebo konzument dostane úplně stejnou informaci. A jedno, jestli to je na TikToku nebo jestli to je na Instagramu pomocí Reels. Ale naopak, když je obsah hodnotný, jako je třeba rozhovor s někým, jako děláš ty, tak tam ty lidi vydrží, tam se to prostě pustí na platformě jako YouTube nebo jakýkoliv jiný. A um, nevadí jim u toho cvičit, nevadím, jim to pustit v autě, vyhradí se na to ten čas, nebo se opustí ten pořad, nebo ten obsah jako navíc krát. Moc děkuji za pochvalu každopádně, ale to, co teda slyším, že říkáš tak mezi řádky, je, že jsme už připraveni, nebo že to publikum na tom třeba YouTube je připravený na dospělejší obsah. Přesně tak. A myslíš tak. si, že třeba ten můj koncept před deseti lety by neměl takový úspěch? A myslím si, že by tam pořád nebylo tolik tvého publika. A myslím si, že u nás konkrétně třeba Petr Mára odvedl skvělou práci s tím, že přivedl dospělejší publikum na YouTube a do spousta dalších. A dneska je to v posledních dvou letech fenomen právě podcastů, kdy vlastně velice chytře podcasty dělají i by video, protože YouTube dneska slouží nejenom jako pořád nasledování, jakože se k němu připoutaný jako k televizi, ale pustíš se ho na pozadí a v tu chvíli, když to povídání dvou lidí, tak ti stačí jenom poslouchat. A když chceš, tak se podíváš na druhý monitor, jak se tváří zrovna ten host, nebo jak vypadá. A zase zpátky, když ty svý práci, máš to puštěný jako dřív byla televize na pozadí, tak dneska je to YouTube. A ty ostatní platformy naopak budou přitahovat spíš ty lidi, kteří chtějí konzumovat krátkej obsah, takže se to krásně rozděluje. Třeba úplně mladí lidi dneska YouTube vůbec jako nevnímají jako nějaký zásadní médium, prostě, že tráví čas jenom na TikToku. To je plně ta platforma, kterou si jsou schopni ovládat velice rychle. Přizpůsobuje se jejich uh, očekávání obsahu podle toho, co sledovali. Vyhovuje jim to. Uh, zatímco starší publikum přesně přechází z televizí, možná i z VOD platformem na YouTube. To je docela špatná zpráva pro mě, to znamená, že za pár let, třeba deset, nebo, tak nebudu mít tolik diváků. Nevím, jak je složení tvýho publika, mm. ale typoval bych, že nebude úplně nejmladší. No, je to 25 až 35 nejvíc. Ty lidi budou stárnout. Hmm. Mám proto to dobrou zprávu. Za 10 lety budou <laughs> 10 Takže ještě dobrý teda. Takže pořád dobrý. <laughs> a spíš, a že nebude tolik nových, víš? Nebude spíš tolik nových mladých, pokud se něco zásadního nezmění, protože ty třeba už s YouTubem nepřijdou tolik do styku. Hmm. Dneska vlastně je to extrémní v tom, že tam jsou buď úplný děti, který tam sledují svůj obsah, teď jakýkoliv v podstatě, ale až k nějakému hernímu obsahu třeba, pak si od YouTube dávají oddech, pak přejdou hmm. na jinou platformu, dřív to byl hodně Instagram, dneska to je TikTok, a, možná se k němu vrátí, budou starší za sebou hrát nějaký delší obsah na konzumaci. Já jsem ho třeba překvapený se zeptal jedné holky, co je u nás v týmu, do 30 let a ptal jsem se, co poslouchá za hudbu a ona mi řekla, že třeba neposlouchá vůbec hudbu, což je pro mě věc, kterou si neumím představit. V podstatě konzumuje jenom obsah, jenom mluvený slovo nebo TikTok. Prostě nezajímá jí hudba, nepustí si ji prostě prvoplánově, že by si řekla, teďka si jdu poslouchat nějakou hudbu, což pro mě jako člověka v mém věku je úplně nepředstavitelný. A to asi výjimka, ne? Vlastně většina lidí bude poslouchat hudbu, předpokládám. Ostatní se tvářili, jako, že vlastně taky jako a pokud nemají uh, aktivitu typu cvičení, že se jako nepustí hudbu do pozadí, že prostě musí mít pořád nějaký ruch v podobě mluveného slova. To je zajímavé, no, tyhle ty, ty, ty trendy. Každopádně ty jsi teda u toho v tom rozhovoru u Petra Máry říkal, že TikTok jakoby ne by si neměl zakládat, že tam jsou jenom děti. To uh, jsem si tenkrát opravdu myslel. Hmm. Uh, měl jsem období, kdy jsem tenhle názor třeba už jako. Uh, Bral jako přežitý a dneska se k němu zase vracím postupně, <laughs> protože kdyby se spodíval na jeho účet, tak asi, nebo respektive na jeho portfolio, tak asi ten TikTok nebude to nejstěžnější médium, který musí využívat zrovna on. A pořád to beru, že to je dobrý se udržovat v nějaké pozornosti v určitý cílové skupině. Já TikTok mám taky, ale mám ho z nějakých jako spíš pracovních studijních důvodů, abych prostě zůstal pořád jako in a věděl, jaký jsou trendy a sledoval věci, které mě zajímají ale to publikum tam, m, možná se to změní. Já si, já si myslím, že jsem tomu spíš skeptický, ale m, možná se dokáže i na TikToku chytit jakoby delší video. Oni s tím hrozně hmm. experimentují, tlačí to, upřednostňují, ten algoritmus chce delší video, aby tam udrželi v podstatě ten attention span co nejdelší, ale uh, pořád bych mu Petrovi i teďka po těch pěti letech poradil, že jestli něco, tak na něco se má vykašla, tak je to TikTok. Dobře. Uh, myslíš si, že českým médiím zvoní hrana, že, že to s nima půjde z kopce dál? No, myslím si, že teď myslíš třeba... Uh... Klasický média. Řekněme, že lidi si chtějí poslechnout něco o biznesu a budou se rozhodovat nad tím, jestli si mají pustit třeba můj podcast anebo jestli si mají přečíst hospodářské noviny. Jestliže to bereš psaný text, nebo respektive konzumace hmm. textu versus video, tak ano. Uh, ale všechny média to zároveň velmi dobře pochopila. Takže každý přichází dneska se svou formou, ať už to je audio, forma článku, která je vždycky zanořená v tom textu, anebo to je nové videoformáty, které oni dělají. Neznám vlastně jediný médium, který vydává noviny a zároveň nemá jakoby svůj vlastní podcast. Nevím, jak se třeba na to tváří tvůrci, uh, jestli jak moc je to fér, že třeba veřejnoprávní médium typu český rozhlas, který vlastně má na prostředky hmm. řekněme, nebo rozhodně větší prostředky, než uh, někdo to co dělá sám na sebe, že je schopný jako by, každý týden pomalu hrnout jako nový uh, podcast, ale spíš uh, si myslím, že se odděluje zrno odplev v té kvalitě, že ty v podstatě máš, nějakou umezen, máš nějaký omezený čas ten den a chceš tu svoji pozornost věnovat něčemu, co tě obohacuje, pokud teda jako seš trošku jako řekněme uvědomělejší člověk a nechceš jenom tak jako prokrastinovat u čehokoliv. A v tu chvíli si myslím, že se právě nerozlišuje, jestli to je oficiální médium, jestli to státní médium, jestli je soukromý médium, nebo jestli to je prostě jednotlivec, který prostě dělá dobrý obsah. Takže všechno je to o tom, co těm čtenářům, divákům nabízíš. Hm. Jak k tomuhle mám třeba přístup jako Steve Jobs, ten říkal, proč se přidat k námořnictvu, ná když můžete být u pirátů. <laughs> to je hezký. <laughs> to, je, to je větší jasně, zábava, vět jasně. na té druhé straně. Jsou tady nějaké věci, které třeba influenceři nebo ty média dělají špatně z tvého pohledu? Nějaké chyby? No je strašná spousta. Mohl nějaký říct? Je to strašná spousta. U influencerů bych určitě zmínil nezadpovědnost, protože ne každý, kdo se živí tím, že ovlivňuje lidi, tak je zodpovědný člověk. Máš nějaký na mysli konkrétní? Je jich strašná spousta, většinou se točí kolem jedný uh, bojový, bojový show, nebo jak to mám říct, uh, <laughs> nevím, jak moc chceš jmenovat, ale v podstatě jsou tady, jsou tady akce, které generují uh, lidi, kteří mají okamžitou pozornost a myslím si, že není dobře, že ji mají třeba zamlát tyhle lidi z jakýkoliv důvodů. ať je to to, že ten člověk je prostě hloupej, nezodpovědný, nemá co předat, agresivní, ale prostě najde si své publikum a k němu on prostě mluví. Ale je v tom spousta shady věcí, typu, že z nich potom tahají peníze právě přes TikTok nějaký live streamy a tak. Takže to je taková jako dark side influencerů. A pak je to samozřejmě to, že influencery ne všichni označují reklamy a spolupráce a snaží se nějak schovat, což si myslím třeba, že je hrozný přežitek a zbytečná věc. A vy jste si na tohle to vlastně s Jirkou, s tvým bráchou dávali velký pozor a přijde mi jako influencer nebo bývalý youtuber, který vlastně nemá žádný velký kauzy jako ze spolupráce, jako že jste si na to dávali pozor opravdu už od začátku. Že? V tom si myslím, že měl Jirka fakt výhodu, že jsem, že jsem byl u něj, protože nevím, jak by to bylo, kdyby byl sám. A neměl toho staršího bráchu, který ho prostě drží na úzdě, protože primárně jsme bráchové, takže já jsem vždycky jednal z pozice toho staršího bráchy vůči němu. A m, protože jsem starší, my jsme, my jsme od sebe 12 let, docela hodně, tak jsem to viděl úplně jinými očima než on. Takže samozřejmě v tom usměrňování to z mé strany třeba na začátku bylo víc potřeba, pak už mín, protože to měl v sobě. To se týkalo všeho, to se týkalo toho, že mluvil slušně ve videích že opravdu jsme nebrali spolupráci, které mohly být nějakým způsobem závadný, nebo jsme cítili, že by mohli, nevěříme jsme té značce třeba, byly nějaké rychlokvašky. Uh, bylo spousta spoluprací, které si Jirka vysnil a ke kterým se pak třeba došlo, což bylo fajn. Uh, a, Jo, jako by stojím se za tím, že, že tím proplul tou svojí kariérou youtubera, proplul uh, secký. Ty jsi v nedávné době napsal na Twitter, že si myslí, že je chyba, uh, že Mikir šel do jedné reality show. Do mm -hmm. Survivora, myslíš. Mm -hmm. uh, bylo to myšleno spíš tak, že nevím, jak moc si on uvědomuje, že mu to může ublížit. Uh, zapochyboval jsem o tom hlavně z toho důvodu, že Mikíř, Mikířova show a to, jak se on prezentuje, tak je skvělá v tom, že má dokonalý střih a má skvělou dramaturgii na pozadí. A vím o něm, že on není dobrý improvizátor, že jakoby i věci musí mít dobře, dobře, nachystaný. A protože znám účastníky, kteří tam byli předtím a vím, co to s nimi udělalo, že v podstatě to dokáže opravdu se mít taková věc a názory, když potom výjdou ven na ně a tak dál, tak jsem jenom uh, si jako tak utvítl, že jsem možná jediný osamocený, který, že jsem to možná osamocen, ale že si myslím, že mu to může fakt uškodit, že v podstatě jako neví pořádně, do čeho jde. Mm -hmm. Ono to vypadá úplně jinak zvenku. Já jsem reality show nikdy neabsolvoval, ale jinak Jirka byl v reality show kdysi dávno a plus moje kamarádka Nikola uh, byla v reality show právě v tom Survivoru v té první sezóně a strašně to schytala jenom díky tomu, že ji vlastně prezentovali tak, jak ten dramaturg chtěl. A vím, že zatím stojí nějaká turecká produkce a tak dál, a tak dále. Ale podle těch prvních dílů to vypadá, že to naopak jako dává velmi dobře. A, a asi jsem se mýlil, což jako úplně v pohodě. A mu. No, ty jsi upozorňoval na to riziko. Nebylo to tak, jo, že jsi jo, říkal, jo. že to bude fail, ale že to je velký riziko, ale podle mě to měli dobře vymyšlený. Nebo to mají dobře vymyšlené. A funguje a... to absolutně skvěle. Jo, podle mě. jo. Moc se mi líbí ta komunikace, kterou kluci dělají teď, když tady není hmm. na těch sociálních sítích. a je to, je, jako, je to moc hezky. No. Když jsme u těch potenciálních failů, tak ty si nedávno na Twitteru sdílel tady tuhletu zprávu, kde ti psali z Pure Model Management o nějaký spolupráci. A jestli jsem to dobře pochopil, tak na ten pár influencerů, že čeká miminko a jestli by jste nechtěli nějakou spolupráci. nebo jo, jo, jo. Co, je na tom, co je na tom vlastně špatně? Um... Mně se nelíbí ten způsob, mně se nelíbí to, že takhle, jednak my teda určitě neděláme to, že bychom zastupovali influencery. My nejsme jako by mm, talentová agentura, my s nimi spolupracujeme. jsme schopni influencera dosadit do kampaně, ale právě z těchto důvodů nejsme my, ten, kdo by měl ve stáji nebo v portfolu, jako by nějaký seznam influencerů nabízeli. A to mně přijde takový... Dá se to hodně uchopit špatně, což byl tenhle případ, kdy v podstatě ty jako agentura rozešleš e-mail hromadnej, nebo to přímo mě, ale někomu jakoby z týmu, a by the way, od té doby nám nepřišel žádný e-mail z Pure Model Agency a chtěli mě za to žalovat, že jsem to zveřejnil, tu informaci. To, to ukážu, mě hrozně pobavilo totiž ten druhý tweet, kde tě žádají o to, aby si se jako omluvil ano. a ty jsi z nich udělal srandu, že výzva odpr právníka přijde přes Snapchat. Jo? Ano, tak to, protože ta tato ta, výhruška ta, ta přišla do direktu na můj soukromý Instagram víš, jako, že jak moc to máš brát potom vážně. No. Každopádně, co mě na tom zarazilo, vadilo, ale děje se to naprosto běžně, bohužel, takže to byl spíš jako jeden příklad za všechny, je takový to aktivní podbízení se a já jsem trošku citlivý na to, když to týká dětí a když se to týká těhotenství, jo. Teď to nemyslím vůbec špatně, ale stát se může vždycky cokoliv, jo. To zdraví je strašně křehká věc a přijde mi docela jako až jako ohavný v podstatě říkat, tady se někomu za šest měsíců narodí dítě a už dneska pojďte jako ho sponzorovat a dávat mu dárky a vlastně jako proč aspoň je nechte porodit. Nebo to nic vůči těm dvěma. Ty dva potom možná ani nemuseli vědět, ty lidi, co, co byli nabízený tu agentu, bylo to fakt jako vůči té agentuře. Uh -huh. A skoro bych si troufl odhadnout, že o tom nevěděli, že se takhle nabízí. Takže vlastně, když si člověk vybere špatnou agenturu, tak ho může velice výrazně poškodit. Jasně, jasně. to jméno máš jenom jedno. To je to, co jsem vždycky říkal uh -huh. Jirkovi. A ctíme to v social parku úplně stejně, že vlastně jako je to fakt křehká věc, ta, ta značka nebo to jméno. No, vy každopádně s Jirkou máte Social Park, což je teda agentura. A ty si o agenturách někdy řekl v minulosti, že fungují jako takový pasáci, který mají ty influencery a nabízejí je. Ano, ano. No a tohle to tam neděláte. Ne, my nenabízíme právě influencery. To je to, co, to, co v čem je ten přístup trošku jiný. Hmm. my, uh, to, co děláme, vytváříme obsah. To znamená, jakoby jsme schopni natáčet videa, Aha. jsme schopni zpravovat sociální sítě, i když z toho trošku ustupujeme. A vytváříme online kampaně. A pokud je žádoucí tam dosadit influencera, tak vlastně naše výhoda je, že nemáme žádnou jako nabídku influenců, ale jsme schopni oslovit kohokoliv. Jestli to si ty, jestli to je Petr Mára, kdokoliv, kým se známe, kdo nám tam sedí typově na tu cílovou skupinu a ten produkt, tak ho oslovíme. Ale nestojí to na tom. Dneska už ty kampaně děláme i bez bez influencerů. A baví mě to možná ještě víc. A s kým jste třeba spolupracovali, nebo co lidi můžou vidět, že jste, jak, jak vypadá vaše práce? Od začátku děláme se zásokovnou, mm -hmm. což je strašně pro mě hezká značka, hezká služba, a lidi mají rádi, využívám ji taky, takže vlastně jako to mě baví mm -hmm. nejvíc asi. Překvapení. Ahoj. <laughs> <laughs> ahoj, čau, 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 A já počítám, tady druhá židle. No, to tady tak bývá. <laughs> Tak jo, jenom, je ano, ano, jenom pro posluchače, teďka zrovna přišel teda brácha Petra, Jirka Král, tak já tě tady vítám, ahoj. Ahoj. A bavíme se o vašem social parku, o vašem společném projektu. Jmenujeme firmy, takže říkám Zásokovna, mm -hmm. tam mně přijde nejzábavnější pořád i pro nás, protože lidi milujou a hrozně se s nima dělá. Teďka zrovna pracujeme na, když tohle bude venku, tak asi bude venku už ta kampaň, kterou chystáme, bude zdaleka největší, co jsme pro ně vlastně dělali. A máme tam velkou důvěru, volnou ruku a vlastně, jak si jsme si tu kampaň vymysleli, tak ji realizujeme, což je naprosto skvělé a unikátní. To se neděje všude. Nově děláme třeba s Teskem, taky jakoby online marketing a spolupráce s influencery plně zajišťujeme. A dělali jsme s Alzou dlouhou dobu. Jirko, ty máš něco, na co jste nejvíc spíšný v social parku? Nějakou spolupráci nebo klienta? No, mně se líbí to, co jsme dělali vlastně pro Alzu, co vznikalo hmm. u mě, u Saify, u e, Nikol Štíbrové. Tak to, to se mi líbilo, že tam bylo hodně, mm, vlastně nám nechaná volná ruka, co se týče té kreativity, hmm. e, toho, jak jsme to mohli komunikovat. Takže to i u těch diváků, u těch lidí, co nás sledují, tak to mělo jako pozitivní ohlasy. Hmm. Mě se mě hrozně zaujal uh, třeba vaše spolupráce s HBO, uh, Leo Šmareš, že jo, která je úplně geniální, kdy on si sedne a pak... Uh, kolik třeba stojí natočit takovýhle klip nebo takovýhle reelsko? Jaký na to jsou rozpočty? Tohle, jako, tohle už byly miliony, uh -huh. nebyly 100 jako tisíce, ale natáčeli jsme čtyři lidi na najednou a jsou v tom započítaný honoráře pro ty lidi. Takže my jsme to natáčeli v jeden Dva dny. Jeden den se to stavělo mm -hmm. a jeden den se to natáčelo. A bylo tam obsazeno čtyři lidi, Lošmaráš byl jeden z nich a ta myšlenka byla, že jsme se jich zeptali, jaký mají rádi seriály s HBO, oni si vybrali, vybrali si i tu postavu, kterou chtějí vlastně jako reprezentovat a jo, to bylo hrozně věc, věc, se povedlo. To byl vlastně uh, rebranding z HBO na HBO Max. No, protože to vypadá absolutně skvěle. A mě právě u tohle zaujalo, jestli vy už jste měli v hlavě, že budete dělat social park, když ty s oznámil, že budeš končit. Jestli to bylo takový dobrý, tak uděláme tedy agenturu, budeme dělat takhle skvělé věci. Sázíme na to, že nebo věříme, že ta nějaký creators economy bude růst a že firmy budou mít poptávku, nebo jak to přišlo, tenhle ten nápad? Uh, jsme tomu určitě, protože hmm. už se nám to dělo. My v podstatě, když Jirka končil, tak už jsme spoustě firmám radili a pomáhali s jakoby jejich spoluprácema, nebo trošku i s marketingem. A ten nápad přišel naprosto přirozeně jako většina věcí u nás, kdy jsme si řekli, tak toto jsme vlastně dělali jakoby na brandu Jirka Král a na vlastně YouTube kanále jeho a sociálních sítích jeho. Pojďme to teďka rozvinout pro komerční, jako pro značky. Nebyl, neměli jsme určitě v hlavě ten název, ale věděli jsme, že to chceme nějak formalizovat, ale Zároveň bych si netroufl říct, že to bylo hned, jak Jirka skončil. To asi ne. To mm. asi určitě tam byla nějaká pauza, kdy Jirka fakt si odpočal. Vím, že cestoval hodně. A pak jsme se nějak přirozenýma debatama bavili o tom, pojďme z toho udělat, pojďme nějak formalizovat to, udejme z toho prostě firmu, agenturu. Uh, byť sám jako k agenturám, když jsem byl ještě na té straně uh, klienta v MOLu, tak jsem neměl úplně jako dobrý vztah tak jsme si řekli, pojďme to dělat zase po našem. Pojďme to dělat jako, tak, jak si my myslíme, že by se agentura měla dělat. A tak to děláme do dneška a myslím si, že nám to jako právě díky tomu dobře funguje, že nás to pořád baví ještě. Jak moc velká změna to byla, protože k tomu musíme dodat kontext, že ty jsi byl youtuber, že vlastně si tak i zakončil svou youtubovou kariéru, že si vydal, můžu tomu říct, film, předpokládám, no, video, jasně, nebo video. Prostě, video hmm. že byl jsem youtuber a tím si skončil. Jaký, jak moc velká změna to byla? Nebo je, když člověk nemá třeba plán na to, že bude Social Park, protože já jsem si myslel, že v té době, kdy jste to ukončili, takže jste si řekli: OK, začneme dělat Social Park. Uh, ne, to nebylo, protože já jsem to, to video vydával v září 2018 uh -huh. a Social Park, vlastně ten nápad, že to teda uděláme oficiálně, byl až 2019, někdy v létě v Karlových Varech na festivalu filmujeme. Jasně, takže, takže ještě už jste nic takového jako v hlavě nenosili, teda, že bude social park? A že... Ne, ne takhle konkrétně. No. Mm -hmm. Bylo to tak, že spíš jako jsme to pro ty firmy dělali přirozeně, tak jak to říkal vlastně brácha tady, že to po nás vlastně začali vyžadovat automaticky s tím, když oslovovali mě, tak chtěli třeba zapojit další tváře do toho, nebo chtěli, aby jsme i my byli ty, co vymyslí ten scénář nebo ten koncept, nebo to potom i natočí, zprodukují. produkují. Mm -hmm. Takže z tohohle to vlastně mm, celý vlastně vyšlo. Což si myslím, že i to, proč uh, nás to tak baví, no? že to vlastně vychází z toho, co jsme dělali úplně přirozeně předtím. Já mám hroznou radost, že jste tady, ta oba, což bych jako rád ještě zdůraznil. A vy jste nikdy nebyli pořádně v biznesovém podcastu? No, My jsme nebyli v žádném jako, video nebo nebo kde jsme no, byli spolu. No, což mi přijde úplně úžasný a hrozně rád toho využiju. A jako o tom, když jsi influencer, tak je to hodně o spolupráci, že jo? Protože v té době, ty, když jsi natáčel, tak nebylo hero, hero a podobné monetizační nástroje. Jak třeba vzpomínáš na svoji první spolupráci? No, hmm, první spolupráce byla zrovna taková atypická a extrémně se povedla, protože hmm. mě to umožnilo vlastně skončit v práci mohl jsem si dovolit vlastně přestat chodit do práce a už tenkrát, aniž by mi ten YouTube samotný vydělával tolik peněz, tak jsem mohl se mu začít věnovat, protože jsem tomu věřil, že do budoucna to vydělávat začne, no. Takže to bylo jako, a to byla pro mě vlastně tenkrát jako velká spolupráce, mělo to i jako v té firmě, pro kterou jsem no, to dělal, což bylo, to bylo moje ID vlastně tenkrát, kde bylo Projekt, kde chtěli udělat jeden login vlastně na českém internetu do různých e-shopů. Ta firma nebyla moje ID, kde jsi pracoval? Ne, ta firma, kde jsem pracoval, nebyla jo, jo. moje ID. Ale ten projekt, na který jsem dělal tu reklamu, bylo moje ID. Já jsem pracoval v Tiskali Media a vlastně bylo to tak, že já jsem měl na starosti reklamu na těch serverech Tiskalimedia mhm. a na Gamesex jsme dělali prostě nějakou reklamu tady právě na moje ID. No a přišel za mnou e, můj šéf a říká mi, ale ty, když ty vydá na YouTube, tak to bychom mohli nějak vymyslet, udělat něco i mm. na tom YouTube, třeba by to mohlo fungovat. No a tak jsme to jako celý dali nějak dohromady, jak to uděláme, jak to vymyslíme. No a já jsem to představil svým divákům, že prostě tady tahle služba existuje a že když prostě se tam zaregistrují, tak já z toho budu mít nějaký peníze a oni dostanou ode mě dárek, který jim přijde v podobě náramku na ruku. No a měli jsme nějaký limit, který byl teďka, nevím, jestli 10, nebo myslím, že to bylo 10 000 mm. uživatelů, že byl tenkrát limit a o, to nám dali jakože, že to se nemůže v žádném případě splnit. Já jsem vydal to video a za 20 minut volali, ať to vyplnou, že už je tam 13 tisíc registrací a že mi to <laughs> neproplatí těch 13 tisíc, že mi proplatí jenom těch 10 a ať to zastavím. A to už jsi v té době ale řešil s bráchou, předpokládám, že jste doladěvali ty podmínky nebo jak to? Úplně ne. Tam právě, ne? že ještě ne. Aha. Tam ještě ne, protože fakt to bylo takový, to, že ten YouTube ještě nebyl, to bylo fakt 2000, 13 myslím, že se hm. 2013, 14 myslím, to byl rok. Takže tam ještě ne, ale z bráchů jsme začali řešit uh, podmínky a detaily potom, uh, když už fakt jsem začal natáčet pravidelně a když už chodili ty první spolupráce jako aktivně. A ty jsi tomu tak věřil, že, že to bude až takhle fungovat, to video? No až takhle ne určitě. To jako, myslel jsem si, že to bude třeba trvat den, uh -huh. než nazbírám těch 10 000 registrací určené 30 minut, nebo jak dlouho to bylo. To bylo šílený. A fakt to bylo jako, hmm. a hlavně pak se stalo teda to, že my jsme to museli reálně tam lidem poslat, jo, takže teď řešíš, jak poslat 10 tisíc, nebo tenkrát 13 tisíc, <laughs> musel poslat i ty navíc, co byly, náramky a te jsme je rozeslali. No a vlastně, co mi tenkrát asi úplně nedošlo, a to vím, že jsem myslím řešil s bráchou, že co by mohl být ten dárek, to jsme myslím řešili spolu, že, že vlastně ten nára hmm. náramek je vlastně dobrý dárek, že se to dá lehce poslat, zabalíš to do obálky klasické, stečito to schránky, takže ten člověk proto nemusí nikam na poštu složitě. No a výhodou ale byla, co jsme si neuvědomili, takže oni začali nosit ty lidi samozřejmě, že to byl nějaký merch, který mohli mít na ruce a tím vlastně mě potom další měsíc hrozně zrostly ty subscribers na YouTube, protože to viděli, že hele, co to máš, no to náramek, ten jsem dostal a začali přibývat a pak už to bylo úplně kolotoč. No vy jste jako průkopnici ve spoustě věcech, jo, protože třeba ta spolupráce, předpokládám, že takhle velká spolupráce na YouTube to byla možná jedna z prvních? na českém YouTube byly nějaký. Jiný? No, ne, myslím si, že předtím Viral Brothers mm. měli větší spolupráce, ale to byla tohle to byla fakt jako pro mě to byla velká spolupráce. No, jako tady, na této spolupráci spolupráce jsem viděl vlastně první milion, takže to byla proto to byla pro mě velká spolupráce a proto jsem se mohl tím začít živit. Já bych ještě dodal, že to vlastně nebylo o tom, že byla tak viditelná ono bylo opravdu to jedno video, jo? nebo to spolupráce typu, že hmm. obrenduješ něco strašně složitě. A bylo to vlastně tak chytře vymyšlené, že vlastně to jedno video stačilo k tomu, že vydělala strašnou spoustu peněz. Tenkrát si za spolupráci v té době dostával maximálně produkt jako barter, a nebo opravdu jako tisíce koruny. Jo? A teď vlastně to, že přišel někdo, kdo si troufnul jako říct, ale je tam nějaký limit, ale stejně ho nedocídíte. Jestli přes vás přijde 200 registrací, tak vám to rádi jako zaplatíme za nějaký fix, který byl za každou registraci nějakou částku. Ale nevěděl nevěděli, že jsi to dá takhle jako otočit, že řekneš OK, tak já nám nějaký incentiv těm svým sledujícím. To znamená, ty lidi vlastně tu registraci provedli za to, aby dostali ten náramek. Jo, když, to dá tak hmm. takhle říct. A vlastně to bylo to, co na tom bylo asi chytrý. No, no vy máte takových věcí víc, že? protože třeba tvůj hamburger v McDonald's, to je úplně legendární story, ty jsi to nedávno vyprávěl u Stejka, že, yes. který, podle mě, se nebude úplně matchovat ta, ty posluchači jako Stejka mm -hmm. a moji Jestli bys mohl říct, jak to fungovalo s Burgerem, jak jste to vymýšleli, a co to vlastně bylo. A to si myslím, že právě třeba už byla jako taková první uh, spolupráce, kterou jsme fakt řešili s bráchou do detailu, i co se týče mm -hmm. m, režie, toho konceptu, jak to bude vypadat, jak to bude probíhat. Mm -hmm. A tohle možná, kdybychom jako hledali úplně ty jako začátky social parku, tak aniž bychom se tak říkali, tak tam to vlastně jako bylo. A tam to celé začalo tím, že já jsem se zmínil v nějakém rozhovoru, myslím, to bylo DVTV a potom ještě ve videu jsem se zmínil, že prostě, hele, pracoval jsem v Mekáči, moji fanoušci o mě věděli, ale tam to bylo překvapení pro uh, Martina Veslovského, že jsem tam tři roky pracoval, že vlastně jsem byl za tu práci rád, protože jsem potřeboval ty peníze a vlastně mi to pomohlo tenkrát. A oni se mi ozvali z McDonald's, že jako si jim to líbil, že to nevěděli, že hm, jsem tam pracoval a je, jestli bych mohl pro ně natočit nějaký video o náboroví, hmm. o, o nový zem, pro nový zaměstnance, aby tam mohli pracovat. Já jsem říkal, že jako OK, že se to dá nějak vymyslet, ale jestli hm, jako co, co bych chtěl já, tak je uh, buď vlastní burger nebo celá restaurace. Haha, jo, takže, <coughs> takže to byl takový vtípek na první schůzce. Oni mi poděkovali, řekli, že to v žádném případě nemůže být. No, no počkej, já ty bys fakt bral tu vlastní restauraci, jakože že, jsi jako že chtěl franchise u svojí McDonald's. Jasně. A pořád bych chtěl. To, to... Takže to tady změnil, <laughs> kdyby to nedosluhneš. Já o tom chci natáčet právě, protože existuje jeden takový jako majitelka, jako franchise mm. a je to, je to zajímavé, zajímavá osoba, tak o McDonaldu chci točit no, právě. No, jako pořád bych to chtěl. Chtěl bys vlastní McDonald's? Je to super jako biznis a... Mekáč mám rád, je to na mě vidět. <laughs> <laughs> Dobře. No, jako jo, kamkoliv cestuju, tak jdu do Mekáče, prostě jako to je, v Mekáči se říká, že jakmile tam jednou pracuješ, tak si to vypálí do srdce a už mm -hmm. to ní nepřestaneš milovat, takže asi to tak je, nevím, ale uh, m, jako chtěl bych ho, to, to, to teda jako je pravda, ale to řekli, že samozřejmě nejde, Burger řekl, že taky nejde, rozloučili jsme se a žádná spolupráce nebyla. A asi za a teď abych nekecal půl roku, něco takového, volala PR ředitelka, se kterou jsem měl tu schůzku, že teda nad tím ještě přemýšlela a že by to chtěla risknout a jak jsem to s tím vlastním burgerem myslel a jestli se nechceme potkat a pobavit se o tom teda znova. A tam vím, že už jsem šel s bráchou tenkrát a že už jsme to vlastně řešili, že teda tak to pojďme fakt vymyslet. Udělejme to tak, že ten burger bude prostě tajný, aby o něm věděli jenom ty moji fanoušci, nebude nikde na billboardech, nebude nikde na plagátech, nebude ani v té restauraci, vlastně na těch uh, meničkách. A uh, udělali jsme to na 1. dubna. Ještě to byl takový trik, aby kdyby náhodou mm. to byl jako fail, takže řekneme, <laughs> to bylo jenom na 1. dubna jeden den a teď už tam nebude. No a bylo to tak, že vlastně na ten burger se nalepila nálepka s mým podpisem, aby to bylo ještě jako obrendovaný, uh, aby si ty lidi mohli něco z takhle, uh, protože to jsem zase já věděl jako bývalý zaměstnanec Mekáče, že vlastně Mekáč ti nedovolí na produkt McDonald's dát jiný logo než je McDonald's a Coca-Cola a olympijské hry. To jsou jediný tři loga, které tam prostě v Mekáči uvidíš. Možná v Happy Mealu, když pak je nějaká hračka. No a já jsem právě měl ten achievement, že potřebuji si splnit to, že tam bude to moje logo, ta moje korunka, takže jsme to mysleli tak, že tam bude samolepka, která se bude lepit na ty burgery, takže tím se to povedlo. Uh, udělali jsme ten burger tak, jako jsem si ho já dělával tenkrát po směnách prostě s, s kolegama v Mekáči, A tak, jak nám chutnal, to byl prostě cheeseburger fresh bez rajčete se slaninou. Uh, já jsem tam chtěl mít ještě tasty omáčku, to mi tenkrát nedovolili, takže by to byl jako takový tasty cheese. Ale i tak jsme ho udělali vlastně uh, s tou McChicken omáčkou a vlastně um, vydali jsme ho ven a bylo to tak, že měsíc bude takhle tajný burger v prodeji. No, a kolik se jich prodalo, nebo jak to, jak to vlastně fungovalo? Já nevím, jestli to můžeme říct, teda kolik se jich prodalo. Já myslím, ale... že nám to oficiálně nikdy neřekli, hlavně. No. Jo. no, takhle, ale my víme, kolik se vyrobilo těch samolepek. Tak řekněte tajné informace, které jste nikde jinde neřekli. Uh, samolepek se vyrobilo, <laughs> myslím, 150 tisíc hmm. a po asi 10 dnech volali, že už nemají samolepky. Ne, to bylo tak, že si stěžovali lidi. A jo, jo. že lidi psali, tak. že nedostali samolepku. My jsme hmm. byli domekáče, co se děje, že jako lidi píšou zpětnou vazbu, že jako nedostali tu samolepku a oni tak jako těžce přiznali, že jim ty nálepky došly. A já jsem jako řekl, aha, tak to znamená, že to je úspěšnější, asi než jste čekali. Hmm. Tak tím se to jako potvrdilo. A pak neoficiálně nám říkali, že vlastně z těch, jak oni tomu říkali, ještě pořád, myslím, prémiových burgerů. To byl nejprodávanější ten měsíc v té republice. Vlastně před ním byl jenom klasický cheeseburger, nebo cheeseburger a nic jiného. A ale tohle nemáme potvrzený. To, to dedukujeme z toho na oficiálního vyjádření jednoho zaměstnance a plus těch samolepek. Každopádně ještě bych rád dodal, že teda to lidi moc neví, který si pamatují tu akci, což už je hrozně dávno, tak jsme to fakt celý vymysleli my, že to proto Jirka říká, že to byla ta první jakoby, hint toho social parku, že my jsme na tu schůzku přišli, takhle jsme jim dali, na stůl dokument a řekli, takhle jsme to tady pro vás celý vymysleli a bylo tam vlastně všechno zahrnuté, včetně toho, že není v nabídce, což bylo naprosto unikátní, že ty jsi musel říct heslo, čím si oni měřili nějaký efekt, jakoby kolik, mezi kolik lidí se to jakoby virálně dostane. A pamatuju si, žež potom byla nějaká konference, kdy se sem sjeli marketéři z celé Evropy z Mekáče a prezentovala se jim tahle ta věc, že se jako udála jako nová prostě aktivita s influencerem nebo tenkrát youtuberem. Tak na to všichni koukali, říkali jako jo, tak jako hezký, hezký a na konci to se řeklo, ale ten burger nebyl nikdy v nabídce. Ten burger prostě se musel, hmm. jako ten člověk pro to něco udělat. A v tu chvíli byli v šoku, protože vůbec nechápali, jak je to možný, že jako secret, záležitost, kterou má vlastně každá lepší fast foodová restaurace. když tam přijdeš do, já nevím, Five Guys nebo kamkoliv jinam a řekneš, že chceš jako nějaký heslo, tak oni ti udají lepší burger, ale mají ho stále v nabídce po celou dobu své existence třeba nebo v sezóně. Tak to nechápali, to ty ostatní marketáci zbystřili. A myslím, že to byl tenkrát úplně první burger někoho v Mekáči na světě. Že vlastně Travis Scott a všichni ostatní byli až potom. <laughs> Takže nemáte zač. Takže jste před, předběhli se Scottat. <laughs> uh, no, jo, dá se to tak říct. Pak teda, já bych chtěl vám říct, že uh -huh. dost často by potom chodí dotaz, když takhle někde zmíním, že je to je hrozná škoda, že ten burger už to Mekáči není. Jo. Uh, tak tenhle ne, ale pak za rok jsme vlastně přišli, protože to mělo úspěch a že hm, to bylo úspěšný že teda by mi chtěli dovolit tu tasty omáčku, kterou jsem tam chtěl původně. Mm -hmm. Takže mi to dovolili, pojmenovali jsme to Tasty Cheese a dalo se to už potom dostále nabídky, že už to nebylo vlastně jako tajný burger. A mělo to být jenom na měsíc s mojí samolepkou. No a po měsíci se stalo to, že vlastně zmizela moje samolepka a ten burger je tam do dneška, takže to beru takový jako achievement, že kdyby někdo chtěl to ochutnat, tak může normálně přijet a dát ty tasty cheese. Ale z toho už nemáš nějaký fíčka nebo referály. Můžu, no. <laughs> ani z těch, ani z těch předchozích jsem žádný referály ani fíčka neměl. No, no a to si zmiňoval, si špatně vyjednal, nebo hmm. že jsi zvolil špatnou variantu, že flat fee, anebo nějaký procenta z, toho, z těch prodejů a ty jsi nešel do těch procent. Jo, jo tak jako bylo mi to nabídnuto, Aha. že můžu mít jako procenta z těch prodejů. A já jsem to nechtěl z toho důvodu, abych nebyl motivovaný tam ty lidi jako hnát, Jo, jo, aby to bylo jako pasivní, řekněme. A ne? Aby to bylo prostě no, tak, jo, no. že fakt udělám jenom ty, myslím, tři videa, které tam měly vzniknout, to znamená z té výroby, kam jsem se chtěl podívat mm -hmm. u těch dodavatelů, z té restaurace, kde si ho jako poprvé sám vyrobím a kde oznámím, že teda si ho můžu dneska dát. No, popravdě já vám to můžu říct zvenku a já jsem si tenkrát myslel, že to je vtip. Já jsem, to, já, jsem to, vůbec nepochopil. Já jsem si myslel, což je nějaký youtuber, má svůj burger, to je blbost prostě. Yeah. Jakože mě to přišlo jenom jako marketing, jakože yeah. Snoop Dogg přestal kouřit trávu, mm -hmm. tak to, nějaký, to si jaké řeknu, to je blbost, že jo? A tohle to bylo úplně to stejný. No a, a, máš, máš pravdu, protože tenkrát mě označil na Instagramu, nebo možná ještě na Twitteru, to nevím, uh, DJ Vich, že jo, jo, ten to tam, myslím, dávalo. něco se slovy, ty vole, oni ho tam fakt mají. Stačí říct Jirku burger. Taky tomu nevěřil a vlastně tak jsme se pak dali dohromady a ještě jsme začali bavit. Hej Jirko, ty bys byl rád, kdyby tvoje děti byly influencetři, myslíš si, že to je dobrý povolání? Jo, to je dobrá otázka. Když je to bude bavit, myslím si, že já bych jim dokázal dát do toho ten vhled, proč to nedělat. A proč to není ten dobrý nápad, ale kdyby je to přesto bavilo, tak určitě bych je od toho neodrazoval dál. No protože já jsem zrovna včera pobíhal s Jankem Rubešem a s Honzou Mikulkou po Praze. Honili uh -huh. uh, jsme roličkáře, nějak jsem se k tomu nachomejtnul. A Janek Rubeš chodil po centru a každý dvě minuty dával selfiečko. A se říkal, jo, jako jo, chviličku je to asi fajn, ale když takhle nej nejsi schopný se hnout po Praze bez toho, že by dal selfie a tebe sledovalo na YouTube, nebo sleduje přes milion lidí. No. Myslím si, že to je, je to věc, jako kterou bys chtěl pro své děti, aby prostě třeba ztratili soukromí, aby je probírali média. Ono to není až tak žhavý úplně, uh -huh. jakože mm, myslím si, že v Česku to není tak, že by to ty média třeba tolik řešili, samozřejmě není to příjemný, když, um, když řeší mě, tak mi to nevadí. Ale když řeší moje okolí, když potom píšou o lidech, kteří nechtějí být zveřejňováni, nebo, uh, jo, nebo kdyby psali o lidech v mém týmu, kteří, kteří v tom špárku máme, tak prostě oni nestojí o to, třeba by byli zveřejňováni někde. Takže tam by mi to vadilo. Ale když napíšou cokoliv o mně s tím, že já jsem něco provedl, udělal, nebo že se něco stalo, tak to je prostě to moje riziko, ta daň za to, že prostě zase se tím můžu živit, že jsem nemusel vstávat ráno do práce, takhle já jsem to vždycky říkal, měl a a zatím si stojím. No. Že jako to je něco, co s tím jako vlastně musí přijít a je. Hm. Já když jsem se připravoval na to, ten rozhovor, protože jsem nevěděl do poslední uh, chvíli, jestli přijdeš nebo ne, tak jsem poslouchal. A to to nesouvisí to nebo ta to souvisí, ale poslouchal jsem podcast, který jste dělali spolu a to je čekání na srdce. A já nevím, jestli to je nejlepší podcast, který jsem v Česku slyšel, popravdě, <laughs> ale je fakt skvělý. A víte proč, protože je autentický. Protože vy si prostě sednete jako dva bráchové, a bavíte, úplně normálně se bavíte, že to není naskriptovaný. A u mě u toho napadalo úplně hrozně moc otázek. A, a, a to mi jako zaplesalo srdíčko, že se s váma vlastně můžu bavit a že se na to můžu doptat. Abych to nějak já řeknu, jak jsem to pochopil já, jo. A když tak prosím opravte. Uh, ty si a, a možná, že udělám po nějaký zkratkovitý chyby, tak za to se omlouvám, ale jestli jsem to dobře pochopil, tak ty si přechodil nějakou nemoc nebo prostě uhum. byl si, byl si nemocný. Uh, pak, uh, jak to říct, ti to poškodilo srdce. Uhum šel si na operaci, dostal si pumpu, která ti pomáhala a čekal si na transplantaci a přitom jste vlastně točili ten podcast. Jo. Je, je to nějak tak? Je to v pohodě, akorát to odehrálo v nějaké rovině pěti let. Jo, jo já jsem to řekl to, co jako ve třech větách. A ten podcast jsme natočili Aha. až v momentě, kdy byla ta pumpa a kdy vlastně se začalo čekat na transplantaci srdce. Proto se to čekání na srdce, protože už zase tam byl ten příběh, který jsme chtěli odvyprávět. Ale jak to, že jste si udrželi celou dobu, je to nějaký jako ignorování toho rizika, nebo jak je možné, jste tam tak pozitivní? My máte takhle pozitivní vztah, když se spolu bavíte, jako že se takhle podporujete, nebo jak je možné, že jste tam, že jste byli prostě úplně vyčílený? Já kdybych šel jako na transplantaci srdce, jak bych byl docela ve stresu, musím říct. No, <laughs> tak asi, asi, co s tím uděláš, no? Prostě to tak je, musíš to přijmout jako fakt. No, ty v podstatě jako nemáš úplně na výběr. To není jako, že jestli půjdeš na dovolenou do Itálie nebo do Francie, prostě najednou jsem se ocitl v životní fázi, kdy jsem věděl, že transplantaci potřebuju. Ta srdeční pumpa, o které mluvíš, to bylo nějaké přechodné řešení, oni tomu taky říkají, může s ní žít nějakou Dobu let, dneska už třeba i deset, a možná i víc let, podle toho, jakým jsi, v jaký jsi kondici, ale přesto to byla jenom přechodová fáze do té transplantace. A já jsem s ní vlastně čekal na to, až mi zavolají, že mají dárce. A čekal jsem s ní rok, přes rok, něco. A uh, vyčilený, no tak uh, já myslím, že nejhorší, co může dělat, je se litovat. No. A že vlastně hmm. ti to nepomůže vůbec v ničem, když budeš jako nad sebou jako brečet, říkat si, že, že ježiš, mám smůl, že mě tohle ta věc postihla a kdybych tenkrát něco udělal, no neuděláš, nevrátíš to zpátky, takže v podstatě žiješ s tím faktem. A proč byl vyčleněn brácha, nevím, ale protože to se mnou asi prožíval jako každý den, takže v podstatě o tom věděl velmi dobře. No tam, tam ještě byla jedna důležitá věc, že? Jo? protože než brácha dostal tu pumpu, to nebylo, že by na ten zákrok měl jít. Jo, jako to nebylo tak, že by byl jako trochu nemocný a teďka mu dají pumpu a vlastně uh, budete čekat na transplantaci. Ale to bylo tak, že protože dostal covid a málem umřel, tak vlastně na základě toho potom, když ho drželi na přístrojích, tak řekli, hele, tak teďka musíme tady dát tuhle pumpu, prostě není jediný řešení. Jo. Takže proto jsme tam byli jako vyčilovaní nebo pozitivní, protože pro nás to bylo jako vlastně dobře, že najednou může z té nemocnice odejít a vlastně může čekat doma, může uh, s tím normálně vlastně relativně fungovat, samozřejmě s tím omezením vším, co to přináší. Uh, proto si myslím, že to bylo pozitivní nebo vyčilovaný, protože předtím bylo to šílený a to bylo to, když uh, prostě zavolal, že hele, já jsem dostal covid. No <kly> Ono teda, nevím, jak moc se o, o tom chceš bavit, nebo jak moc jako jít do podrobna. Je to, je to zajímavé, prosím, jo? Pokrač, okay. pokrač, pokračujte. Uh, tý pumpy předcházel ještě defibrilátor, což je prostě operovaný. Uh, stroj, který ti drží, má zavedený čtyři nebo tři drátky do srdce a vlastně drží tě při životě v momentě, když ti srdce přestane fungovat, tak tě nahodí zpátky. Jsou to jakoby hmm. takové ty žehličky, co znáš z filmu, kdy se nahazují lidi, když dostanou infarkt. Tak já to měl v sobě, to je naprosto no jako poměrně jako běžná věc u lidí, kteří mají nějaký srdeční trable. A stalo se to, co říká Jirka, že v době, kdy covid úplně začínal, tak já jsem nevěděl, že ho mám, protože jsem byl velmi opatrný, nikam jsem nechodil. Bylo to fakt v té době, kdy jsme z toho měli všichni strach a hlavně se všude říkalo, že kardiaci jsou nebo lidi, kteří mají nějaké onemocnění nějakého orgánu, tak jsou jako první na řadě. A mně se stalo to, že vlastně poprvé po dvou letech, co jsem měl ten defibrilátor, tak jsem podpadl a on mě nahodil zpátky jako do života, se dá říct, nebo jako v podstatě restartoval mě jako robokopa. A když mě odvezli do nemocnice kvůli tomuhle nahození, tak vlastně zjistili, že mám covid. A ten se projevoval v tu dobu tak agresivně, že vlastně tím, že jsem měl oslabený orgán to srdce, tak mě několikrát takhle v té nemocnici vypnul. Třeba čtyřikrát jsem jako vlastně ztratil vědomí, nevěděl jsem jako, že jsem. Pak nade mnou stály sestřičky a, jako jakože panikařili. A na základě toho mě vlastně umístili fikemu do jako úplně inkubačního nebo prostě jako izolovaného prostředí. Tam mě napojili na všechny možné přístroje ale myslím si, že protože ten COVID byl tak nový v tu dobu a nevěděli vlastně, jak se s tím vlastně jako co proti tomu dělat a zároveň ani nechtěli naplno říct, že to je možná tím COVIDem, protože vlastně si nebyli ani tak jistý, tak to byla situace, kdy jsem tam prostě ležel a bylo mi řečeno, že vlastně jako už pro mě nemůžou udělat nic jiného, než že se s tím musí poprat to tělo. A ty tam ležíš, napojený fakt na hrozně moc přístrojů, seš tam v izolaci, takže za tebou chodí doktor, který je prostě, vypadá jako kosmonaut, prostě oblečený ve skafandru, máš pocit, že se tě mají všichni štítit, seš takový jako hmm. fakt jako na tom úplně ne psychicky dobře, do toho prostě jako občas odpadneš, než ten defibrátor nahodí. Takže to byla taková fáze, kterou Jirka teďka zmiňuje, kdy jsme si, bo já jsem si to myslel určitě, že jako je konec, že v podstatě nemám šanci tuhle tu věc jako přežít. a, a právě protože cokoliv následovalo potom už bylo jenom pozitivní. Že vlastně nic horšího už jsem jako od té doby nezažil. I ta transplantace vlastně byla, dá se říct, v pohodě. <laughs> e... Promiň, se směval, ale jako mě jako transplantace srdce přijde jako úplně jako sci-fi. No ale oproti to tomuhle jako... to bylo fakt v pohodě. To je jako Transplantace pro mě dneska pořád taky je sci-fi. Pořád hmm. jako mám neuvěřitelný respekt a hlubokou úctu ke všem doktorům, kteří se na tom jsou schopni podílet. Není to o mně, je to potom, že jich tam prostě ulej 50 za rok fikemu, takže 50 hmm. lidí takhle zachrání a vrátí zpět do života. Samozřejmě tomu jako lajk like, nerozumím, jak se taková věc může, může stát, ale uh, bylo mi to popisované, že to není až tak jako složitá operace, že v podstatě ta výměna toho orgánu není zas tak hrozná, jako když se třeba. Měl něco zložitějšího v rámci toho těla. Je to jenom o tom, že to trvá dlouho, je to asi hodně nechutný, protože tě prostě jako rozříznou, odevrou ti žebra, aby se k tomu srdci dostali, výměníku zakus, za kus, zašijou tě a pak se z toho zotavuješ. Mě to totiž změnilo přístup k nemocem, nebo když jsem třeba nachlazený, protože jestli jsem to dobře pochopil, tak ty tvoje komplikace začaly tím, že se třeba nějak úplně se nedoléčil, jo. nějaký nachlazení. A jsem vlastně před týdnem a něco byl nachlazený a zrušil jsem si kvůli tomu program, protože jsem slyšel ten podcast. Super a měl jsem jít do České národní banky na nějakou přednášku, protože to byl Václav Smil a nějak jako prostě přiletěl, tak to bylo docela výjimečný a i tak jsem to zrušil, protože jsem se na to vzpomněl. Mrzí mě to, protože s panem Smilem by se určitě chtěl potkat, to mě, to mě, je jasný, že to asi, <laughs> ale udělal si dobře, protože ten prapůvod, kromě asi nevím, nějak na zhromážděného mýho životního stylu za celý život, tak ten, to, to, proč to vlastně propuklo, bylo ta přechozená angína nebo nedoléčená angína, kdy jsem v podstatě nedobral antibiotika. Začal jsem potom poměrně intenzivně cvičit a tím, že ten vír se nedostal z těla, tak sedl na nějaký orgán a bohužel v mém případě to bylo na srdce. Ale je to věc, která se stává prý poměrně běžně, akorát a když jsi v klidu a když cítíš, že to není ono a vyležíš to, tak za další dva dny je to třeba v pohodě. Možná i za týden, i za dva. Ale u mě byl problém ten, že vlastně nikdo nevěděl, co to je, proč se zadýchávám, proč, proč nemůžu najednou víc schody, když předtím jsem byl v dobré kondici. A půl roku nebo čtyři měsíce trvalo, než se zjistilo, že prapůvod je to srdce všichni si mysleli, doktoři myslím teďka, jako, že mě posílali na plicní a na astma a na různé vyšetření jakoby, dýchacích cest, protože průvodní Uh, příznak byl kašel, ale ten kašel byl proto, že jsem měl zavodněný plíce, protože srdce nestíhalo odčerpávat jakoby krev tak rychle, jak, přepumpovat tak rychle, jak by normálně mělo a zvětšovalo se. Problém je, když, když máš se srdce, jestli zvětší, tím pádem nepumpuje tak rychle, jak by mělo. A když to trvá moc dlouho, což ty čtyři měsíce byly, nebo pět, tak se nevrátí do té původní podoby. A v tu chvíli vlastně jako tvůj výkon srdce jde na nějaký nižší procenta, třeba 20, 30 15, něco takového. A ten stav se zhoršuje. Takže pak si adept na transplantaci, protože jednou je jasný, že to srdce, to původní, co máš, tak přestane fungovat. Takže seš, dostaneš se na transplantační listinu a čekáš. Což byl u mě případ až po té pumpě. No. Myslíš si, že to je věc, kdy jsi byl v ohrožení života a fakt reálně věřil tomu, že umřeš, kdy ti to změnilo přístup k životu, že, bys, že jsi byl nějaký člověk předtím, nějaký potom? Myslím, že jsem pořád stejný člověk, ale určitě mi to změnilo pohled na spoustu věcí, nebo myslím si to aspoň. Uh, daleko důkladněji nakládám se svým časem. Myslím si, že ten čas je vlastně pro mě to platidlo. To je vlastně věc, kterou jsem si uvědomil, že vlastně jak moc pomývej ten život je. Já jsem tomu byl tak blízko, že jsem vlastně opravdu byl smířený s tím, že jako druhý den už se jako neprobudím v té nemocnici a najednou si uvědomí, že za prvé ta smrt přijde, když to nečekáš, není to tak, že se na ní hezky připravíš, všechno si vyřídíš, hmm. uh, pročistíš si inbox, hezky se do postele a umřeš. <laughs> Takhle to nefunguje. Jasně, ne. Je to tak, že to přijde v moment, kdy ty to nečekáš, nejsi na to připravený. Hmm. Ve většině případů, pokud se nevejme o umrtí na stáří nebo na jako věkem. A uvědomil jsem si, jak je to strašně pomývá a křehká věc, že najednou vlastně spoustu věcí, které si chtěl dělat, Naučím se nějaký jazyk, do téhle země se chci podívat. Takže nemá cenu odkládat. Že vlastně jako to, že to někdy udělám, není úplně jako dobrý přístup k životu. No. Že vlastně jako to někdy nemusí potom už přijít. Samozřejmě není dobrý asi žít s tím uh, strachem, že jako umřu, že každý umřeme. Ale je dobrý si to uvědomit. To je myslím to, co říkal, jestli se nepletu Steve Jobs, když si prošel nemocí, tak i on říkal, že vlastně jako uvědomění si toho, že jednou umřeme je vlastně to, co tě nejvíc potom jako driveuje dopředu. Že vlastně ty víš, že ten čas tady máš nějak limitovaný. Ty, ne, ty nebudeš nesmrtelný. Jo, jo, to, to jsem si vlastně nějaký uvědomil, když jsem někoho viděl umřít, jsem, že mi to jako seplo a řekl jsem si, ok, tak taky mě to čeká, takže je potřeba ten čas využít, no. Jirko, na tebe to mělo taky nějaký vliv, jako že tě to nějak změnilo, nebo že jsi... No, Myslím si, že mě to změnilo v tom, že hm, jsem si ty priority trošku přeházel a víc jsem se chtěl věnovat právě rodině. E, trávit ten čas um, s K.O., um, s Petrem, se sourozencema a to si myslím, že mám méně v práci a, a tomu prostě se snažit všechno přizpůsobit. Protože jako i přesto, že já jsem té smrti blízko nebyl, byl tam brácha, tak podobně jako u něj, prostě to, že ten čas je to nejdůležitější, co tady máme, tak jako tam to je krásně vidět v tomhle případě. Rozhovor ještě nekončí. Pokračování naleznete na mém Patreonu přes odkaz v popisku. Zde je malá ukázka kolik ti vydělal třeba YouTube za tu tvoji kariéru. Pamatuju si, že po tom roce natáčení přišly první peníze. Ty jsi první host v historii podcastu, který má reálně pasivní příjem. Jak investujete, jestli máte nějaký specifický věci? Nevím, kolik to mám peněz, radši to nechci vědět. Těch je fakt jenom pár kusů na světě. Ta investice se nám vrátila za jeden den. By se dalo říct, že jste králové alternativních investic. Tvůj díl práce na tom, že je Jirka úspěšný, jestli ty jsi mozek celý operace. Oni všichni ke mně říkají, ty máš normálně na Facebooku asi 10 tisíc jako fanoušků. Já jsem prostě přes den byl marketingový ředitel CZ. a večer, když skončila epizoda té farmy, tak jsem si prostě sedl. Nahazoval jsem to na ten Facebook. Martin Žufánek se ptá. To je velký tlak, teda tak, takhle veřejně. To si jako vyřizujete nějaký účty přes no. média. Těch šest lahví mělo hodnotu asi necelých 300 tisíc. Ten komiks teda byl biznesový úspěch. K deseti milionům korun to třeba bylo určitě. Mně to nedá, ale vrátí se Jirka Král.